Tak já se ptám, zápas jste zvládla ve dvou setech, jaký to byl duel, jak jste si ho užila, jak to vypadalo? No, bylo to docela náročný, že strašně foukal vítr, takže ono se to točí, takže nikdy nevím, kam ten balon spadne. Takže ty výměny byly takový dost nevyrovnaný, takže jsem ráda, že jsem to zvládla ve dvou setech, protože by to bylo horší, než to vypadalo, no, bylo to fakt těžký hrát. Začátek druhého setu nebyl úplně ideální, ale pak jste se to zvládla, vrátila. No, mně tak přišlo, že celý zápas nebyl úplně ideální, abych byla upřímná, ale tak bojovala jsem, snažila jsem se hrát nějak svojí hru, bohužel to dneska moc nešlo, tak jsem se snažila prostě nějak do toho dostat a vymýšlela jsem věci, které asi bych normálně nevymýšlela, protože jak foukalo, tak jsem prostě dělala blbosti a právě jsem se tím zkomplikovala. Na konci tady několikrát zahrvala katastrofální tenis, tak byla to až taková katastrofa, nebo to jsou jenom emoce? No, právě že abych popřela, si myslím, že to jako nebyl úplně nejlepší zápas z mý strany, ale nevím, ono hrozně foukalo, tak jestli jsem měla takový pocit díky tomu větru, nebo prostě jenom jsem byla nějak emočně trošku vypjatá, nevím. Přišlo mi to fakt, že to nebylo úplně optimální. Jaké tady máte vlastně cíle v Olomouci? No, já si většinou cíle nedávám, já budu prostě zápas od zápasu a doufám vždycky, že to dotáhnu co nejdál, takže já si cíle nikdy nedávám. Teďka vás čeká vlastně další český souboj s Vendulou Žovincovou, tak co čekáte toho zápasu? No tak Vendulu známe, spolu trénujeme ve stejném klubu, hráli jsme spolu 2 dny zpátky, takže Vendy moc dobře znám. Tady v těch podmínkách, pokud bude foukat, tak to bude stejně náročný zápas jako dneska, takže očekávám, že si zahrajou dobrý zápas. Budete se nějak hecovat nebo něco mezi sebou, když spolu trénujete? No tak já si myslím, že vždycky, když jdeme na kurt, tak jdeme každá vyhrát, takže jako kamarádství jde stranou, takže si myslím, že se budeme hecovat v obě asi.